Konečně přišel čas na to, abych vám ukázal tyhle polštáře. To samozřejmě znáte. Kupujte na Real Geeku, buď to u mě nebo u Junglese, ale dneska mě konečně povolili se vidět s Luigi. Já s tou mám takovou radost. No dobře, chci prostě zase toho špekouna zavřít do klece. A moment, někteří v komentářích jste mi psali, kde mám plíny. Koukám, že asi chcete co? No dobře, prosím o změnu. Tada! Jo, starý dobrý dangle slipáč jeden. Ty plinky jsou prostě pohodlný a navíc si tam můžu strkat zbraně tajně. Hej, špekánko, luďánko, co on bulí? Tatko, podobně, co mu neuvěříš, co se stalo? Ajaj, to bude určitě break z radosti, že jsi schodil nějaký to kilečko beze mě, že jo? No, abych pravdu řekl, tak jsem spíš nabral, ale to, tam se teďka jakoby bavit úplně nechci. No, tak dělej, vyklop to. Hele, vymyslel jsem dneska úplně skvělý výlet. Nejprve vykrademe banku, abych získal nějaký prachy. A potom vyrazíme směr moře. Je to poslední šance. Potom už bude asi zima, kámo. Tatko, buď tebou, tak se asi posadím. Ty jsi asi sen moc nekoukal na televizi, co se teďka děje, viď? Co by se jako dělo? Pořád se něco děje, protože v té televizi chtějí nějaký prachy, takže vymýšlej hlouposti, ne? No, tatko, oni zakázali YouTube a YouTubery. Počkej, co? Jak jako sakra? Řekni mi kde, kdo, kdy a jak a já to pořeším. YouTubery a YouTube fakt rušit nebudou. Ach jo, říkám, tatko, podívej se na telku, tam všechno zjistíš. Je mi to tak líto, oni fakt chtějí normálně zmazat YouTube. Co? Teď na mě všichni koukají na YouTube, nebo aspoň ti, kteří je to baví, anebo ty, kteří mi schválně dávají lajčíky. Protože za 2000 lajků natočím další video. Počkej, co tam dávají? Podle starosti Brugamenu a samozřejmě i občanů, kteří proto hlasovali, jsme se tedy rozhodli, že v Brugamenu je YouTube zakázán. Proto všichni YouTubeři musí odevzdat svoje ocenění. A to samozřejmě silver buttony, gold buttony a skončit svoji YouTubeovou kariéru. A to od teď. Co? Počkej, to mi jako teďka chceš říct, že já, Jungles, Housebox a normálně i Ryder, všichni tady ti Robloxoví YouTubeři, končíme. No a mě všichni YouTubeři budou chybět. Tak jo, pánové. Vypadá to, že tady máme nějakýho YouTubera. Tady by měl být možná Dangles, ale tady si jdeme pro Houseboxe. Houseboxe, okamžitě vylez z baráku. Víme, že tam seš, takže dělej. A vem si svoje náčiníčko, to znamená všechny kamery, green screeny a hlavně golden a silver button. Tyhle šarády spálíme. Počkej, co? Co to má znamenat? A sakra. Tak ty si neslyšel, nebo co? Mám na tebe poslat tank. No, jak myslíš? Když to nepůjde po dobrým, tak to půjde po zlým. Pánové, přivezte tank, ten šmejt odporuje. Tak jo, pane, jsme tady. Máme zautočit. Ještě chvíli počkejte. Cí kráso, Luigi, tak tohle žeru. Nějaký generál, tady normální tankista. To vypadá dost zajímavě. Asi si vezmu popcorn. Mám teda, to je skvělý. Sice se mě to asi týká taky, ale užiju si to, dokud to půjde. Ano, dobrý, už vychází, paráda. Tak jo, Houseboxy, koukáme, že tady máš silver button a ještě ten golden button. Nemyslíš si, že nás ošálíš? A to rychle. A jo, vlastně, on Housebox má už golden button, ježišmarja, tak to bude větší ztráta, než jsem si myslel. Ano, vidíš, že to jde, máme tady golden button, takže pohoda. A je to, centrálo, odvážíme dalšího youtubera, Rydera už máme začenýho a teďka jedeme pro Junglese a počkat, co to, není to sakra Dangles? Dělej, schovej se, doufám, že mě neviděli. Ano, co už, tak jo, máme povolení odpálit ten barák. Jasně, šéfe. To byla řacha, počkat, co? Oni normálně zapálili Houseboxový barák. Já musím rychle za Junglesem informovat ho. Jestli je další na řadě Jungles, protože Ryder a Houseboxe mají, tak by o tom určitě měl vědět. No, podle mě je pozdě, tatko, na to bys potřeboval nějaký tryskový vozidlo a to samozřejmě nemáš. No, měl jsem jedno v garáži, co si pamatuju. Jestli ho tvoje máma ještě neprodala, jak bych si ho aspoň půjčil, co ty na to? No, pro mě, za mě, tak jo, ale pojedu s tebou. Ach jo, to jsem se obával. No ale tak co mám dělat? Musíme rychle informovat bráchu Junglese, jinak je v háji. A tak dělej, youtuberku. Padej tam. A je to. Tak jo, jedeme si pro toho Junglese. Odjíždíme, pánové. Musíme jít na druhou stranu Brugamenu, tam totiž bydlí Jungles, ten má taky silver button. Ach jo, já sice silver button pořád nemám. Já chybí mi necelých 5000 odběratelů, takže byste měli zkontrolovat odběr. Ale Junglesovi, jestli spálej silver button, tak to bude jízda. Jo,
Jo, řekneme mu to, bez taky teď doma. No to by mě zajímalo, co teďka dělá. Ježíš, to je paráda. No co, máma dneska není doma, takže si můžu užívat, jak vlastně chci. Nejprve si udělám něco dobrýho, potom si zahraju Robloxíček, natočím nějaký videjka, no a budu mít prostě celý kvartír pro sebe. Musím si přece taky užívat. A počkat, co to je? A jaj, proč tady přijeli vojáci? Okej. Ježíš, můj zlatounkej miláček. A sakra, doufám, že nedopadneme úplně stejně, Luigi, protože ten barák je fakt na hadry. No, tatko, taky doufám. Dobrý, sedím v kokpitu. Prej kokpitu. Hele, vezmeme to zkratkou, jo? Jakou zkratku? Ježíš Maria, můžeš být rád, že nejedeš tady na tom křídle, protože se určitě rozsekáme a nemáme čas, musíme zachránit džunglese. No tak dobře, tačko. Dělej, wuhuu. Dobrý. Já jsem nejlepší jumper, ne? A trošku tady zadriftujeme a jedeme přímo za džunglesem. Myslíš, že tam ještě nejde armáda? Já myslím si, že už jsou, protože jsou totálně rychlí. A my jsme se zase vybourali. Ještě, že to je batmanovský vozidlo. Ano, tak dobře, vzali jste mi silver button, ale nechte mě snad jít, ne? Jestli chcete, abych vám slíbil, že nebudu natáčet YouTubeový videa, tak to slíbit prostě nemůžu. No právě. A proto teď půjdeš pěkně s náma, chlapče. Hele, je mi to líto, ale takový jsou teďka pravidla, takže pojď. No ale kdo teďka místo mě bude vydávat videa na YouTube? Hele, buď v klidu, mladé, YouTube se totiž ruší. Co? Přece nemůžu zrušit YouTube kanál. Drž se. A je to. Co to? Danglesy, ty jsi zrovna srazil docela důležitýho generála. A ty jsi se snad pomátl. Měli jsme to vyřešit třeba u soudu nebo něco. Na soud ti kašlu, kámo. Normálně nám všechno sebrali. Housebox se unesli a dokonce mu sebrali všechny YouTubeové ocenění. Jo, i Ryderovi. Hele, je mi to líto, ale něco by si měl vidět, Danglesy. Počkat, ne. Že to neudělali. Jo, je mi to líto. Vůbec se s tím nepárali. No, středo Danglesy, co se stalo? No, podívej se sám na to, Danglesy. Pozbírali všechny golden a silver buttony a normálně to zapálili. Prej konec youtuberů. I jak to jako myslej? To fakt normálně všechno zničej. No, tatku, jak to mohli udělat? Co se mi z toho brečet? Ne, Danglesy, zase to musíš vzít jako by z té dobré stránky. A co? Z jaké jako dobré stránky? Však se na to podívej. Všechny silver buttony a golden buttony jsou spálený. Co teďka? Dokonce zavírají všechny youtubery. No tak dobrá zpráva je, že já jsem ten silver button ještě nedostal. Takže jsem vlastně v klidu, můj nespálili. Ach jo, Danglesy, budeme potřebovat nějakou základnu, nějaký tajný úkryt pro youtubery. To nevím, jestli je možný. A počkat, ale tatko, to je docela skvělý nápad. Všichni youtubeři by se u nás mohli schovat. Stalo by se to normálně youtuberský tajný bunkr. Ale to není možná tak špatný nápad. Kdybychom z toho udělali takový jako obrněný bunkr, kam se nedostanou. A někdy pod zemí bychom měli... Danglesy, ty si na to kápl. Jo, dobře, Danglesy, hele, zavolej mě, až to bude, protože to chci vidět, to bude určitě banger. Jo, na to vem jet, brácho. Teda když tady bude 2000 lajků, jinak když stavit nebudu. Hele, tohle je nejskrytější věc, co mě napadla. Máme tady střílny, věže, takže to máme takový celý obrněný. A nikou nenapadne, že pod zemí budeme mít celý youtuberský studio. Takže taková tajná youtuberská základna. Ty jo, youtuberi musí mít taky základny, že jo? No právě. Proto mě napadl tenhle banger. Hele, dívej se na to, jo. Vejdeš dovnitř a vůbec by ti nenapadlo, že jsou tady youtuberi. Samý zbraně a teď se dívej. Myslej si, že tohle jsou vojenský servery, ale tohle jsou servery na internet. Tady budu posílat přístup k internetu a to ta nejsilnější kvalita, aby jsme to uploadovali na YouTube. Tady budeme mít youtuberský meetingy, protože se semka připojí samozřejmě i Ryder, Housebox, všichni velcí youtubeři. No a teď to nejlepší. Ti youtubeři, co budou zlobit? Já, ty prostě budu zavírat do klece. No já nevím, není to až zavírat do klece. Ne, ty jsi to asi nepochopil, že tam budu zavírat tebe. Já, hýbaj. Co to? Ale tatko, to není nutný, otevři. Jo, ale je to nutný. Teďka potřebuju zadělat tuhle zeď, protože když se zadělá tady ta zeď, tak vlastně nebudou vědět o tom, že tady vznikne extrémní youtuberský studio. Rozhodně nenapadne, že je tady nějaký nájezd, ten bychom když tak mohli normálně ještě zavřít. A tohle bude naše základna. Takže první věc, kterou uděláme, je vlastně jednoduchá. Tak, jo. Normálně to tady musíme nějak celý zavřít, aby jim nedošlo, že tady to ještě někam vede. Jo, hotovo. Teď si myslíte,
vidíte prostě, že je to úplně zabarikádovaný. Jo, to je ono, to je ono. Tohle je naprostá paráda, takže tady bude teda přístup zamítnut. Co na to říkáš, Pekoune? Jo, skvělý, taťko, ale já bych chtěl už von. Ani nápad, teďka to celý vybavíme. Takže z tohohle musíme udělat úplně studio pro youtubery. To bude chtít trochu práce. No a máme tu tady světlonoše, máme tady kamery, které míří na green screen, komply na natáčení a pozor, pozor, jak se ti to líbí, Lučánko? No já jsem šťastný bez sebe. Počkej, ty jsi ty ocenění zachránil. Jo, některý z nich jako se nespálili, takže tady jsem udělal takovou výstavku pro youtubery. Pak tady samozřejmě máme automaty na hraní, televizka, taková relaxační zóna. No a to nejdůležitější je ve skryté místnosti. Máme tady samozřejmě youtubery, ale ty potřebujou nějakýho editora a stříhače. To najdete tady v téhle skryté místnosti, protože to je takovej zalezlej týpek, který nejde vidět, takže ho většinou musíte někde schovat. No a to je tady Larry. Ja, takže stačí zmáčknout. Hej Larry, sorry, že ho otravuju. On tady má fakt jako úplně tmu, on to má rád. Co je, Danglesy? Já už začínám editovat. No tak skvělý, edituji už pro ty youtubery. Kde máme nějaký youtubery? Udělal jsem tady tajný youtuberský bunkr, tak by to třeba chtělo nějaký. Kdo to zvoní? A neboj se, Houseboxy. Danglesy určitě ready. Hej Danglesy, pust nás dovnitř. Můžu jim otevřít úplně jednoduše. Kliknete, no a otvírá se to. Hej Yoshi, můžete. No teda Danglesy, skvělý. Ty vado, to vypadá úplně dobře. Tak, chopte se svých počítačů, mikrofonů a všeho, co máte rádi. Teďka jdeme natáčet videjka. Ježišmarja, to bude skvělý, ne? Já, jako doma. Díky Danglesy, že si to tak krásně zařídil. Teď to jenom zavři, aby nikdo nezjistil, že tady máme tajný youtuberský studio. Jo, tajný youtuberský bunkr, který rozhodně nikdo nenajde. Hej Danglesy, vidí a nic se ti nestane. A do prčic, to nás jako někdo napráskal. A skvělá práce, Houseboxy. Výborně, tak jo. Teďka chlapi, směřujte palbu přímo tamhle do toho bunkru. A do prčic, no nic, tak jo, je na čase se krýt. Zacpíte si uši, bude to trošku drncát. Jako za starých časů, kámo, paráda. Ty plinky se osvědčujou. Tam můžu schovat úplně všechno. Děkuji za prachy. No jo, začíná léto, tak potřebuji prostě vydělávat nějaký prachy. To se takhle dělá. Hej, co to má znamenat? Vrať mi ty peníze. Tohle je všechno, co jsem měl. Je co? To snad není všechno, co jsi měl. Ještě jsi měl přece svůj život, o který taky asi za chvíli přijdeš. Ne, to udělat nemůžeš. Já vím, že jsem se ti posmíval, že jsi to ve škole nikam nedotáhl. Ale vrať mi ty prachy. Jo, by the way, to je můj spolužák ze základky. A smál se mi, že mě z té základky vyhodili. Takže teď to máš za to. Ještě se mi smál, že nosím tyhle luxusní plíny. Kdyby věděl, jak jsou pohodlný. Hele, omlouvám se, už se ti fakt nikdy smát nebudu. Já to máš pravdu, už nikdy. Buď rád, že ti zůstal barák. Parádička, kde jsem nechal tu káru. Já, no má pravdu, no. Stejně, ale jdu zavolat policajty, takhle to prostě nenechám. Já, kde mám ten mobil? Co to sakra? Kdo to semka jako dál? Hehehe, řekni papa, kamaráde, bude velký ohňostroj. Já doprčíc, nemám moc sekund, co mám dělat? Taky po baráčku, vyřízeno. Neměl jsem mě prostě posmívat, tak jsem to udělal ve velkým stylu. Navíc jsme stejně potřebovali prachy, takže mám úplně všechno. Já, Marshmallownek si myslím, že bude spokojená, že jsem viděl tolik lováku. Tak jo. Viděl jsi to? Vlastně, šéfe, teď tohle je přece klasický Dungles. Mstí se a někdy vykrádá. No, to je sice hezký, ale pro nás to znamená jedno. Ty prachy si přece ukrývá doma, ne? No, to je fakt, pane. Počkat, co? Vy chcete jako vykrást samotného Dunglese? Nejenom, že ho chci vykrást, já ho chci přepadnout. Tak jo, pane, ale musí to být promyšlený. Tak. Jo, hopla, a mám to. Já se mám tak skvěle. Tiriti. Nazdárek, ludí. Co sakra děláš? Tačko, ludím se, tak tady prostě ležím na zemi, no. Ach jo. Hele, víš co, nechceš třeba tady dostat úkol. Pěkně mi tady poskládej ty prachy do trezůrku. No a já se jdu zatím opalovat. Ach jo, dobře, když se to jinak nedáš. Ale pak bychom mohli třeba něco spolu dělat, co ty na to? Na to ví, že jo. Tak, nahodím si svůj luxusní plavací outfit. Je fakt skvělej.
Tuhle kachnu jsem si prostě oblíbil. Je skvělý být zase zpátky z práce. Normální lidi chodí třeba 8 hodin do práce a já stačí vybrat jeden, dva sejfy a mám na pár dní vystaráno. Jo, to je parádička. Počkej, nemám tam díru, se mi to nějak potápí. Přijdu si jak tačku v účetní, to já. No, do jakého trezoru to mám teďka dát? Teďka má tyhle speciální. Ty žlutý jsou úplně nezničitelný. No, do nějakého to tady šupnu. Já, to je tak skvělý. Počkat, Luďanku, kde je vlastně Marshmallownek a Mario? Oni někam valili? Vlastně, tačko, mamka šla s Mariem na prohlídku, prý se vrátí až zítra, že je to nějaký komplikovaný. Sakra, to nemohla tebe tam šupnout. Já, no nic, nevíš co? Dneska si budeme pěkně užívat a bude tu zábava, když máme tady takovou pánskou jízdu. No, to je aspoň slovo chlapa paráda, tačko. Co teda budeme dělat? Jeden nápad bych měl. Já, grilovačka s mým synáčkem, dám tam ještě stehna, no, možná tam dáme i nějaký stejky. Hele, Luigi, nevím, jak ti to přes tu klec dám. Tačko, můžeš mě spíš vysvětlit, kde to jsem? Jako ohnivou klec znám, ale tohle je teda těžký humus. Tohle je můj nový vynález a nazval jsem to smradoklec. Normálně tě tady zavřu, jsi totiž smrad a ještě jsem tě zavřel do smradlavý klece. No, ale já nemůžu skoro dýchat, hlavně mi se úplně normální, aby na tebe někdo nezavolal sociálku. Ale to už zkoušeli, buď v klidu, dneska si to užijeme. Před spaním tě určitě pustím samozřejmě ven. Ach jo, ať už je mamka zpátky, to se mi nelíbí. Já však vám si to zaslouží, úplně skvělá klec. Tak jo, hele, úkol jasný. No, šéfe, proč jsme tady jako nepřijeli autem? Když jako ukradneme ty prachy, tak to ponesem v rukách. No a k čemu myslíš, že tamhle ta Danglesova kára? Ten je o barák. Vybílíme do maxima, hehe, jdem na to. Já, tak, hotovo. Umyl jsem dokonce nádobí. Hele, Luigi, je na čase už jít na kutě. Už je pozdě a já jsem taky unavený. Ještě si převlíknu plíny, oddělám tady toho kačera a vybavili. No, tak jo, tačko. Já už jsem stejně nějaký unavený, tak já se půjdu lehnout. Já, aspoň tě poslouchá. To je tu můj tvrdou výchovou, že jo, já ho zavírám do té klece. Taky teďka vděčnej, že mě může poslouchat. No, tak jo. Přepadneme je trochu ze zálohy. Tak, dobrý. Já jdem na to. Paráda, jsem kásem. No a teďka už jenom pomalu hezky do okna. A taky už, šéfe, řekněte mi, až tam budu moc vtrhnout. Jsem když tak připravený, zbraň mám nachystanou. Hele, to se neboj, mám to všechno promyšlený. Nejprve se postaráme o jeho syna. Tak, paráda. Tak, pojď. Už jsem tak unavený, já už půjdu konečně spát. Ani nápad, kamaráde, teďka si pěkně zvedneš. Co? Co to má znamenat? Kde jste se tady, pane, vzal? To tě nemusí zajímat, teďka půjdeme pěkně po schodech dolů a dělej. No dobře, dobře, hlavně nestřílejte. Vzdávám se. Ježišmarja, a to jsem se dneska nestaral o dvě děcka, ale jenom o jedno. Stejně jsem totálně unavený. Počkej, co? Kámo, zdá se mi to, nebo tamhle ten týpek má. On má v ruce zbraň. Do prčic, dělej, zamknout. Jak jo, já jsem věděl, že na mě jednou přijdou. Ani to neskoušejte, jeden šaško. Hej, šéfe, vypadá to, že mě odhalil. Musím tam vtrhnout. Hej, Danglesy, jdu si pro tebe. Sakra, dělej, nahoru, nahoru, Luigi. Tak, Danglesy, už se ani nehneš, je ti to jasný? Taťko, dostali mě, asi u mě probugy! Sakra, ale ne, teď tamhle ten. Teď mě pěkně odemčeš, je ti to jasný? Dělej, odemči ty dveře. Co mám dělat, nechat tady lidi, jo? Je to docela komplikovaný. Taťko, chtěj jenom peníze, taky mě prostě dáš, ne? Důležitý je můj život. Jo, to máš pravdu. Odbouchni klidně, Luigio. Ty peníze jsem si poctivě vydělal. No co, o čem to vele? Tady to tvoje taktizování nebudu podporovat. Klidně ho odbouchnu. Dobře, no. Šmarja. Tak jo, otvírám. Zdáváme se. Co to má znamenat? Proč máš jako tu kachru na sobě? A ty plíny, to radši nebudu komentovat, co to je. Ale chlape, ty jsi úplně mimo. Já, že jsem mimo. To si děláš srandu, ne? Tak jako mám pěkný plíny, tak se mi nesměj. A co vlastně chcete udělat? Paráda. Mys na Danglese. No, ty jdi rychle dovnitř. No ten já, to si děláš srandu. Já jsem si to myslel, nádhera. Tak jo, pojďte ke mně penízky. A tak, a je to. Odpalujeme. No proč to si děláte srandu? To nás tady jako normálně chcete vykrást?
No, to ještě nevíš, že chci klíčky od auta. Okamžitě mi jedej. Moje milovaný Lambo, to už fakt přehádíte. Děkujem za veškerý prachy, papa. Jo, a se dáme. Taky o měj se, Danglesy, to je kráso, to je fáro. Jo, a teď jsme vykradli všechny o poctivě vydřený prachy, haha. To se teď možný. Hej, smradej, už se nám to nemusíš dávat. Oh, já pro jistotu, tačko, ještě teď jsem z toho vyděšenej. Kdybych tě nechal v kleci, tak tě nevezmou jako rukojmí, jo, a nepřesvědčí mě, a tím dám klíče od auta a hlavně moje prachy. Ach, to je pravda, ale tati musíme rychle na policii. Co? To snad počká do rána. Jo, dobrý, jsme vykradený, ale musím si taky schrupnout, ne? A vy jste tenhle kačer už jaký unavenej. Prostě teď půjdeme spát a neotravuj. Co? Máme ještě 5 minut, sakra. Ty fakt seš hrozně otravnej, počkej, vyfouknu kačera, dám ho tady do šuplíku. Dobrý. Hele, lidi, můžeme jít teda klidně na to. Řekneme poldům teda, že nás vykradli a třeba nám to pojišťovna zaplatí, ne? To se obávám, tačka, že úplně jako nevíde, ale tak můžem to vyzkoušet. Jo, sedneme prostě do auta a... počkat, já nemám auto. Včera večer nám ukradli aj auto a jak se teďka dostaneme na policejní stanici, když nemáme žádný vozidlo? Sakra. No, panečku, tak to je teda dost komplikovaný. Já upřímně, tačko, nevím. No, já bych jeden plán měl. Zatímco pojedeme do policejní stanice, tak se aspoň v klidu nasnídám. Ach, tačka, tohle je fakt neskutečný. Co si stěžuješ, makej, sakra, kvůli tobě nás vykradli. No to jakože zas nevím, tačko. Zblkni, prosím tě, to je výborný. Ježišmarja, dělej, víš, kolik prachu nám ukradli? To upřímně nevím. 300 000 robuxů, to už je docela dost peněz, takže dělej. Tak, tačko, jsme tady. Au, ty smrade jeden, prosím tě, pojď. No však jdem do té policajní stanice, ne? Jo. Hej, poliši. Co? Kamu včera mě vykradli a ty si tady hraješ jako Snake na mobilu? No, mluvám se, ale tak můj mobil prostě nerozejde Brawl Stars, tak co mám dělat? No, potřebujete prostě něco, anebo můžu dál hrát. A kde to mám vytáhnit to z té plínky? Lidi, já ho asi odbouchnu. Normálně mě leze fakt na nervy. Tačko, počkej, to je jediný, kdo nám může pomoct. No dobře, hele, včera nás normálně vykradli. Ukradli mě prachy a to je jako fakt hodně. 300 000 robuxů a ještě moje auto. Aha, tak to je změna. Dobře, zapisuju. Kde jste přišel k tolika penězům? No kde jsi? Dělám taky vykrádačky, ale nečekal jsem, že vykradou mě. A pane bože, tačko, to nepřece říkat nemůžeš. Proč bych to jako říkat nebol? Ty prachy jsem poctivě ukrát a teď mě někdo ukradl. Za to přece musí ty lidi sedět, ne? Co? To je jako nějaký vtip nebo... jak to myslíte? Vám jako ukradli prachy, který jste předtím ukradl? No jasně, že jo. Jak si myslíš, že vydělávám? No dobře, tím pádem to uděláme takhle. Jak to uděláme? Tak, a zavíráme. Sakra, pro dobrotu na žebrotu. To jsem se jednou chtěl obrátit na policii a tohle se stalo. Do prčic. Ach jo, tačko. No a zítra to vyřešíme u soudu, ale už teďka vím, že budu povýšenej. No já jsem skvělej. A co tady budeme dělat? Tohle je v háji. Ach, já to jsem se přesně obával. Hele, Luigi, běž okamžitě domů a zavolej mi o chábra Rumperta. On se o to postará. No co, to je jako nějaký tvůj právník? Jo, to je ten nejlepší právník z nejlepších. Já sice nemám vystudovaný práva a není to právník, ale dostane mě určitě zlocho. Tak já teda to vyzkouším. Nemo, dělej to. Tačka tady někde nechala jako mobilu tady. Klasicky zastrčený za sedačkou. Tak, no dobrý, pane Rumperte. Měl jsem vás informovat, že tačka Dangles potřebuje pomoc. Jo, paráda, děkuju. Co si pamatuju Rumperta, tak tedy přesně jako hodinky. Za chvíli by tady měl být, co chce ten fízl. Nechceš třeba přebalit plíny, hočánku? Určitě jsi z toho nadělal do plíny, ne? Já to upřímně nevím, hele. Rumpert už je na cestě. Tak jo teda, Danglesy, neboj se, už jsem tady. Je, hele, Rumpert. Bejte mou, kámo, tak se otočím. O čem to mluvíš? Sakra, co to je? No tak jo, smoke granát, Co se to sakra děje? Tak tohle už je jiná. No teď mi vraťte Danglese. Centrálo, jsme pod palbou. Policejní stanice byla napadena. Potřebuji okamžitě posily. Nevypadá to vůbec v pohodě. Teď se z toho kouře objevil.
Okamžitě otevři danglosovi, nebo to do tebe našiju. Ne, dobře, udělám všechno, co chcete. Hlavně nestřílejte. Tak dělej, nebe. Tak jo, honem. Tady je Dangles a já odsud myslím, že jo. Halo, já nic nevidím. Haha. Sakra. Ja, Rumperte, výborná práce. Jak vždycky jsi to zvládl na mistra, tak jo, padáme odsud. Výborně, Danglesy, hele, chceš skočit do mýho tanku, nebo jak to uděláme? Hele, díky moc, byl jsem okradený o nějaký prachy a ještě mě napadlo, že bych si postavil nějaký svůj zlodějský úkryt, chápeš? To je docela dobrý nápad, hele, neříkal jsem ti tu náhodou, to si měl mít už dávno. Já vím, hele, víš co, tak ty mi zatím sežen ty prachy, co mi čornuli. No já si ten úkryt postavím. Co, hele, klidně, ale budeš mi pak za to muset zaplatit, víš co? Tankování tady toho obřího tanku není sranda. Tankování tanku, a potom ti to natankuju, v pohodě. Tak jo, je potřeba teďka sehnat ten nějaký zlodějský úkryt, kde si budu schovat prachy, protože u mě doma to není v bezpečí. Já doufám, že Rumpert se o ty prachy postará. No neboj, Danglesy, ty prachy ti dovezu. Tak paráda, tohle bysme měli a teď teda jenom nějaký ten úkryt. Normální na oko postavený barák. Takhle zvenku a i zevnitř to vypadá jako rodinný baráček. Ale tady ve sklepě se skrývá tajemství. Jo, tady si myslím, že bychom to mohli pořádně rozjet. Postavím si tady úplně tu nejluxusnější základnu a bude to stát za to. Tak a mám to vytvořený. Samozřejmě jsou potřeba servery na takovouhle luxusní zlodějskou základnu. Tady máme lehkou chill zónu, kde si můžu krásně vyčilovat tu televizky. Přepnu to na nějaký můj oblíbený seriál. Tady samozřejmě nesmí chybět nějaký ty zbraně. No a tady teďka to budeme plnit. Prachy, prachy, prašule. No a já jenom teda doufám, že můj chábr Rumpert už na tom trochu pracuje. Jo, budu čekat před barákem. Dal jsem mu souřadnice, kam má pak dojet a snad to půjde. Já se zatím vyperu, půjda. Čakaj, chlapi, zatím to vypadá úplně v půjde. Šefe, a tamhle ten tank, ten je náš. A sakra, okamžitě dovnitř a zatáhněte tu bránu. Jaj, to nevypadá dobře, kde se tady jako sakra vzal tank, je to vůbec povolený na silnicích. Čokio, teďka pěkně Danglesovi vrátíte to, co jste mu ukradli. Máte na to 3 sekundy, jestli nebudete souhlasit, bude boj. Pane, my jsme 3, sice má tank, ale když se tady schováme, tak to zvládne. He, jo, taky si myslím. Zavřete bránu. A přesně tak, haha. Tak dobře, bum, a jsme v bezpečí. Jo, vážně. Ne, to byla šlupka, to snad není možný. Jak to udělal? Zničil tady celou barikádu. Aspoň, že tady už neprojde. Už jsem tady. No, to je sice hezký, ale takovým ohněm neprojdeš. Co to sakra? Kde jsou ty prachy? No, to bohužel říct nemůžu. To je smůla. A teď mi konečně řekněte, kde ty peníze jsou. Tak. Chce tě jenom zamířit a řekni s Bohem, ty jedna obludo. To víš jo. Tak je to hotovo. Teď už to jenom poslat Danglesovi, no a se na mě nebude zlobit za to auto, no ale tak co jsem měl dělat. Hele, Rumperte, to jsou veškerý moje prachy. 300 000 robuxů. No, popravdě, Danglesy, je to ještě víc. Vybral jsem je úplně všechny. No a koupil jsem si tenhle duhovej nůž. Je totiž docela drsňácký. Hele, kdyby si někdy potřeba pomoct, víš, kde mě hledat? Jasně, díky vás, Rumperte. Hele, kdyby se třeba chtěl přijat ke mně do mýho... týmu, asi o to nezajímá. Každopádně mrkněte na Real Geek, máme tam s Lučím fakt luxusní merch. A zandejte like.